Srdečně vás vítáme na děkovném koncertu pro Lidice, který je pořádán u příležitosti 84. výročí vyhlazení obce Lidice. Scházíme se dnes nedaleko místa, kde se historie dotkla samotného dna lidské krutosti. Sportovním utkáním ukazujeme, jak nacistické lzo fatálně selhalo. A já věřím, že když můj pradědeček a strýc společně s ostatními muži umírali u Horákova stavby zanikl. Stal se však pravý opak. A na to, co se daří mým kolegyním a kolegům vykonávat, jsem... Tam za vodou rákosí, Dinné voda. Pouze 17. 80 dětí našlo smrt v Chelmnu, Ravensbrücku a v Praze. Vražda lidických dětí je nejhroznější válečnou kapitolou dějin obce Lidice i naší země. Nezapomeňme na ně. Antonín Nerad. 14 let. Venceslava Kohlíčková, novorozenec. Zdeněček Hroník, 8 let. František Hroník, novorozenec. Boženka Hroníková, 13 let. Martička Hroníková. 1 rok. Zdenka Hroníková, 12 let. František Černý. Novorozenec.
4 roky. Jarmilka Straková 3 roky.